Nikdy nechce být na hřišti a poté tak chce být furt. Takže 3, 2, 1, teď. Já nechci. Nanka chce jít klid. Já nechci. Já nechci. Pádu, už musíme Ne, já nechci. Však jsem 5 hodin nechtěl jít sem. Já jsem se, že se ti nechce. Nechci. Jo, chceš. Nechci. Já ti vezmu polovku a dám. Jo, dám. Na to se učím Bartu. Ne. Prosím, ne. Ten se vždycky natěšený. Já jsem tak natěšený, že mi to mamka dovolila. Jupi. Mami, no? Ale já nechci domů, však jsem tady strašně málo, jenom 10 minut. Tak já už jdu. Ten, který dělá hrozný bordel. Ten, který se vždycky předvádí. Tati, koukej, co umím. No co umíš? No vidíš, nemáš se předvádět. Jak by si tohle nestalo? Ten, který se vždycky zraní. No, já se tady sám, takže mámka mi nic nemůže zakazovat. Takže skáču. Pane bože! Co děláš? Já tě slyším! Gamer. Hej, se tady budu koupat a nehraj si. Daj se houkat. No to je zároveň. Dej mi to. Dej mi to. Já to nechci, dej mi to. Ne. Já to umím. Ne, neumíš mi. Dej mi to, táto. Dej mi to, táto. Dej mi to, táto. Dej mi to, táto. Tohle bylo pro... Tohle bylo pro dnešní video všechno a zatím čau.